Dneska neřešíme, kdo má víc koní naslepo, ukážeme vám rozdíly v prostorech, tažení, počtu sedadel a motorizacích. Začneme motorizacema a jak z nich vybrat, která je pro vás ta nejideálnější. Hybridní motor, spalovací motor pod kapotou, ale i ten elektrický. Díky tomu vám auto nabídne plynulejší a rychlejší rozjezdy. Velkou výhodou je vyšší výkon než jenom u spalovacího motoru a ta největší, elektrický motor stará o sebe prakticky sám. Díky rekuperaci energie ho nemusíte dobíjet. Už z názvu plug-in hybrid je zřejmé, že elektrický motor budete moci dobíjet. Plug-iny mají větší baterku a klidně můžete jet celou cestu pouze na elektrický pohon. To je naprosto ideální pro městský provoz. Pokud pak potřebujete na dálnici, přepnete si ho do kombinace spalovacího a elektrického motoru. Plug-in je perfektní parťák do města, ale i na občasnou další cestu. Pouze elektrický motor zajistí naprosto tichou jízdu bez emisí. Spalovací motor u něj nenajdete. Elektřiny není potřeba se bát. Na voze máte mnohdy prodlouženou záruku a upřímně za těch 8 let, co ty auta prodáváme, bychom spočítali na prstech jedné ruky, kolik nám jich přijelo zpátky s porouchanou baterkou. Na nákup a kočárek bohatě stačí 400 až 470 litrů a k tomu vám perfektně padne Hyundai Bayon, Peugeot 2008 nebo třeba MG ZS. Kdo chce rodinný kufr na všechno, sahá po Hyundai Tucson nebo 3008. U Hyundai Santa Fe záleží na počtu sedaček. Pětimístná varianta vozu nabízí zavazadlový prostor o objemu 628 litrů. Takže ten největší stěhovák, to je určitě Hyundai Santa Fe. Většina SUV jsou pětimístná. Jestli potřebujete více míst, tak v naší nabídce to umí Peugeot 5008, ve kterém jsme, a Hyundai Santa Fe, a pořád o nich zůstává použitelný kufr. U SUV dává hybrid i plug-in hybrid smysl. Přidává totiž elektrický točivý moment a reálný tah bez zbytečného vytáčení. Například Hyundai Tucson plug-in hybrid má systémový výkon okolo 252 koní a MG HS plug-in hybrid jde až k 272 koním. Ať už sednete do Peugeotu, Hyundai nebo MG, v každém voze najdete technologie a asistenty, které předtím mívaly jen prémiovky. Máte tu 360 stupňovou kameru a parkovací asistenty, adaptivní tempomat s udržením v pruhu, automatické nouzové brždění a hlídání mrtvého úhlu. To znamená, že i když volíte SUV podle kufru nebo výkonu, v každém dostanete balík technologií, které vám dělají cestu pohodlnější a bezpečnější. Některé SUV mají aktuálně speciální nabídky. Například u Tucsona jsou edice 20 let, kde máte výbavu navíc za lepší cenu, anebo gouček. Sem patří třeba navigace, vyhřívaný volant, sedadla, další položky, které bývají jinak za příplatek. Takže shrnuto, největší kufr v pětimístném režimu má Peugeot 5008 916 litrů a pokud chcete elektřinu bez kompromisu v kufru, E3008 má 1480 litrů. Stejně ale platí, vybírejte podle toho, jak jezdíte. Děti, psy, chata, město versus dálky. Nejlépe uděláte, když přijedete sem. Říčany u Prahy, Lenner Motors. Probereme to s váma, posadíme vás do správného auta, ale hlavně projedeme to na místě. Těšíme se na vás.